vidno, kurva. Ne, to nikdo nevezme. Čete, kolik má ten boss hápek? Čau, Zemíku. Tady dá. 300, 600. Jsem jako vážně někdo lendí, jo? To si děláš ze mě piču, ne? Ježiš. Kjebe. To sem někdo padá v publiku, jo? Co jsi posral úplně, ne? Nice, flint knock. Let's go. To je nějaký týpek, co potřeba raketomet na výhru. Ne, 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 ne! No, tak je jeez, no. Takže do něj musím vystřelit, že po mně nejde ten bot. Potřebuji hlavně zabít toho tejpka, co se tam schovává, jak idiot. Pak můžu řešit bota. Po celém týpku, už jsem tě viděl, už to nemá cenu. Kolik dá flintnoka? Nic. Já nemám matra. Okay. 90. Dává do hlavy 180 pořád, ne? Doufám, že jo? Kaž? Jo, dává, dává. Hey. Prosím, ať někam on nepošle raketu do ksichtu. Musím se k němu připlížit. Ne, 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 ne. Jak mě viděl, kámo? Dobrý. Parej jsou by. Je, o, oh, ty jsi mě vzal lamu, ty kunda. Já nemám moc matra, ale na tebe. Nice. Ba. Na tebe nemám matro, kámo. Typečku, neotravuj, já na tebe nemám matro. Tady jsem. Haló. Chlap, kdyby mě dal headshot, co najednou mě běhlo. Nebudeš utíkat, že ne? Pojď dolů, prosím tě. Aha, tak nechle. Vole, klidu kámo, musím se spadnout do držky. Tady je někde. Wow, to bylo close, kámo. Počkej, já nechci. Na! Vyhol mi týku. Jsem nechtěl odpálit toho bota, kámo. Můžu už najít shieldy, ať mám hápka na ty tejpky. Tady každý druhý mám zabije, protože mám 150 hápek prostě. To je hněvý, tam trickshot je ta flintnoka. Kamo, on dělá god peek na mě, já ho nemůžu peeknout. To není moje. Nevíš, že dělá god. Kamo, ne, hlavně mě nebije ani do ksichtu, kámo. To nesnáším, že na těch nejhorších hráčích, že ti prostě běhnou do držky. Však mají tu taku, tak jim to většinou vyjde. Ty už hodinu fightíš to kota v publiku. No, fightím, no to je extra docela. Prosím, umři už. Zlatý. Se snažím, kámo. To je legit, jak se nám sačí, teď se předívaj. A sniperku na lása. Je, big shield. Takže já trochu pomůžu hoši s fightem. Trošku to tady pomůžu vám fixnout. Já jsi to přežil. Mám pocit, že zrovna toho horšího, to byl na pol. Teda lepšího. No, ne! Kamo, vypadni z mojí držky, to je přesně to, o čem mluvím, do píči. Jsi zasranej nouskyně, vběhne do držky, kamo, s fialovou takovou, do píči.
Ty vole, kámo. Pojď mě někdo zajebe, že Fortnite je kompetitivní hra. Mám zabijet tejpek, co se sotva hýbe. Vole, ty vole. Ty jako děláš co, kámo? Tady dělal borec mimo zónu. Nemůžu, protože pak potkám nějakýho tady takovýhle borce, co si myslí, že na World Cupu přitom je v publiku a jsem v piči. Počkej, on plave? Ne, tady. Headshot sniper. Ty volání, hit, kurva. O, tenhle bude dobrý. Potřebuji zabít tohle, pak už to bude snad v pohodě. Ani tobě nechci být si dva spedy, kámo. Nestav už víš, prosím. Kamo, stop! Přestaň stavět, díky. Takže on bude dobrý ten poslední. Okej, okay, odjdu. Mám na nabitou snipu. Ne, nemám na nabitou snipu. Okej, okay. Okej, okay, to na tohle, jo? Proč bys to dělal, kámo? Proč bys se zastavil? Že on to tryhardí do píči. Nevím, jak zabil tohle tejpka, no. Tryhardí pavl. Ty vole, kdybych tohle jednu. Má si 100 na 100, pravděpodobně stejně. Ok, poslední pokus se šel k wavem. Ty vole, to bylo extrémně dobrý. Tak co teď, kámo? Ježiš, tak se minul. Nezabije se na falžena. Jsem ani nedivil. Ježiš, to jsou boti vlastně v týhle... Já jsem zapomněl, že hrou tablet. Ne, nechte mě. Kámo, co dělá tenhle týpek? Ty vole. To je extrém. Chtěl bych jenom připomenout, že tohle bylo v arénách, jo? Půlku sízny. A to bych asi, a u Epiku bych to asi neřešil, no? Ty vole, to je legit extrém. Tohle prostě bylo v ty vole. Kompetitivní hře. Já musím zabít normálně, kámo, tryhardí. Prostě chce toho najetýho vina. Chápu to? Že mu vyšla zóna, no. Kámo, jeb na to. Kam prostě se nech zabít. No, ono by to hned, no to něco zkusím, nemám, aha. Čeká, že dvakrát za 20. Kámo, už na to vyser. Za 25? Ale tohle jsem mu dal, že měl lov asi. GG's.